pracovním sešitě máte za úkol k umělcům přiřadit jejich dílo. Podíváme se do knížky Národ v sobě o generaci umělců Národního divadla. A protože do téhle party patří i Eliška Krásnohorská, po které se jmenuje naše škola, tak ji také krátce zmíníme. A budeme to brát chronologicky podle data narození. Jen Mikuláš Aleš a Vojtěch Hinajs se narodili jako občané a ne jako poddaní. Josef Václav Myslbek patřil ke generaci Národního divadla a byl to sochař. Vytvořil mnoho soch, ale my si o něm povídáme proto, že vytvořil pomník svatého Václava. Pracoval na něm 30 let a modelem pro sochu koně se mu stal 7letý hřebec. Vlastní socha váží 5,5 tuny a sousoší je vyrobené z bronzu. Celý monument tvoří patroni české země. Kromě jezdecké sochy svatého Václava, tam ještě je socha svaté Ludmily, svatého Prokopa, vzadu svaté Anežky České a svatého Vojtěcha. Na pomníku je nápis Svatý Václave, vévodo české země, kníže náš, nedej zahynouti nám i budoucím. Socha svatého Václava tvoří symbolický střed města, kde si lidé dávají sraz. A 28. října roku 1918 byla dopoledne u pomníku vyhlášená první Československá republika. To byla veliká sláva. Na protest proti sovětské okupaci se tu o 50 let později upálil student Jan Palach. Sochou svatého Václava se inspiroval současný sochař David Černý a vytvořil takovou parodii. To by asi dojatí vlastenci při vzniku Československa stěží pochopili. Zopakujme si, Josef Václav Myslbek vytvořil pomník svatého Václava. Josef Mánes byl malíř, narodil se stejný rok jako Božena Němcová, dokonce jí měl ilustrovat její pohádky. Kromě spousty jiných děl dostal zakázku namalovat desku k pražskému Orloji. Pracoval na ní 15 měsíců od rána do večera. Pražský Orloj jsou vlastně středověké astronomické hodiny. Uprostřed je astronomický ciferník, který znázorňuje astronomické cykly, polohu slunce, souhvězdí a měsíců. Každou celou hodinu projde 12 apoštolů a představení ukončí zakokrhání kohouta. Pod Orlojem je nádherná Mánesova kalendářní deska, která ukazuje datum. Pravou kalendářní desku by zničily povětrnostní vlivy, takže vidíme jenom kopii. Mánes po obvodu v šedém kruhu nakreslil 365 paprsků popsané kalendářními údaji. Zevnitř ve velkých kruzích jsou čísla dnů a měsíců a blíž středu jsou v malých kroužcích znamení zvěrokruhu. Tento Mánesův originál visel na Orloji pouhých 16 let, potom byl nahrazen kopií, za kterou dostal malíř dvakrát víc než Mánes. Tady je rozkreslený každičký den v roce. Mánes nedbal na varování přátel před starou pověstí, že kdo výrazněji zasáhne do Orloje, nebude dlouho žít. A taky se stalo, že onemocněl a na slavnostním otevření Orloje už nebyl. Jednotlivé měsíce v kalendářní desce Mánes nakreslil symbolicky. Leden je jako znovu zrozený nový rok, takže je tam miminko. V únoru je zima a hospodář si ohřívá nohy u ohníčku. V březnu sedlák orá. V červnu kosí trávu. V srpnu cepem vytlouká z klasů zrno a v září se je obilí, zůstane pod sněhem a sklidí se příští rok. Tomu se říká ozim. Když roku 1866 instalovali desku, byl už Mánes nemocný šílenstvím. Tehdy byla instalována smrtka, pohyblivá, která otáčí přesýpací hodiny a odměřuje čas. Božena Němcová byla první velká česká spisovatelka. Žila v době, kdy ženy byly pouze v domácnosti, neměly pořádné vzdělání a jejich význam se odvozoval od úspěšnosti jejich vlastního muže. Manžela jí vybrali rodiče, tak se to tehdy běžně dělalo,
a svolení jim k tomu musela dát kněžna, protože tehdy existovalo poddanství. Často se stěhovali po českých zemích habsburského mocnářství a když bylo Boženě Němcové 30 let, bydlela dokonce jeden rok v Liberci, takže tu máme po ní pojmenovanou i ulici. Božena Němcová se stýkala s umělci a vlastenci své doby a napsala mnoho pohádek. Určitě znáte pohádku o princi Bajajovi, o princezni se zlatou hvězdou na čele, o chytré horákyni, o slunečníku, měsíčníku a větrníku, nebo Čert a káča, podle které Antonín Dvořák složil stejnojmenou operu. Ke konci života, kdy žila Božena Němcová v bídě, pronásledovaná tajnou policií, a kdy jí zemřel nejstarší syn Hynek, tady vidíme jeho obrázek, on měl malířský talent, tak začala psát svoji knihu Babička jako vzpomínku na šťastné dětství, aby si vydělala peníze a aby zapomněla na strasti života. Přestože se vydání Babičky nedožila, ona zemřela už ve 42 letech, stala se Babička jednou z nejoblíbenějších českých knih vůbec. V knížce Babička vzpomíná Božena Němcová na svoje dětství a její pravé jméno je Barbora, takže když v knížce píše o Barunce, píše vlastně o sobě, když byla malá dívka. Začíná to příjezdem Babičky do Ratibořic, kde bydlí Barunka, tedy Božena Němcová, se svými rodiči, sourozenci a psy. Ti mají dokonce své jméno Sultán a Tyrol. Babička má svoje vnoučata ráda a nejvíc Barunku. Vždycky má na ně čas a oblíbí si ji také kněžna ze zámku a dovolí jim, aby ji navštěvovali. V knížce se dočtete o vesnických tradicích, poutích, o draní peří, velikonočních zvicích, o předení a prostě o životě na vesnici před 200 lety. Vyprávění je idealizované, jako když vzpomínáte na to lepší a trošku si i vymýšlíte. Dojemný je příběh Viktorky, dívky, která se zamilovala do vojáka, se kterým utekla, ale zůstala sama. Pak se jí narodilo dítě, ona zešílela a jako bláznivá hodila své dítě do splavu. Babička učila Barunku a ostatní děti pochopení a soucitu. Božena Němcová nechala Viktorku zahynout úderem blesku v bouři, ale skutečná Viktorka, opovrhovaná, se dožila stáří. I tady příběh Božena Němcová idealizovala. V Babičce se dozvíme, co lidi trápilo, jak žili. Například, že chlapci museli chodit na dlouhých 14 let na vojnu, to je o 2 roky víc, než je vám teď let. A moudrá babička zařídila u kněžny, že se jeden mládenec mohl z vojny vykoupit a oženit se svou milou. A tady vidíme jejich shledání. Na konci příběhu babička umírá, smířená se životem a smrtí. A kolem její postele jsou všichni její blízcí. O Bedřichu Smetanovi krátce, aby jsme si ho školsky nesprotivili. Napsal mnoho oper, známe Prodanou nevěstu, ale opera Libuše byla významná tím, že ji hráli při otevření Národního divadla a za několik let při novém otevření po požáru. Nejdřív byl text opery, podle kterého herci zpívají a kterému říkáme libretto, byl psaný německy. Ale to Smetana nechtěl a tak se to přeložilo do češtiny a my tady vidíme už český překlad libreta. Vidíme, co zpívají zpěváci a tady vidíme notový záznam, melodii. A například fanfáry z opery Libuše se často hrají při uvítání nějaké vzácné státní návštěvy anebo vítají prezidenta České republiky. Opera má 3 části, které jsou rozdělené přestávkou a tomu se říká dějství, takže má 3 dějství. Když bylo Bedřichu Smetanovi 50 let ohluchnul, což je pro skladatele něco jako pro Krasobruslaře, když přijde o nohy, ale on dokázal skládat i jako hluchý. Napsal například opery Hubička, Tajemství nebo Čertova stěna. Mluvím o nich proto, že text, libretto k těmto operám napsala Eliška Krásnohorská, po které se jmenuje naše škola. Označíme si, že Bedřich Smetana napsal operu Libuše. Antonín Dvořák je považován za jednoho z nejvýznamnějších hudebních skladatelů všech dob. Nejlepší orchestry jeho díla s oblibou hrají, i když jeho tatínek chtěl, aby se vyučil řezníkem.
Dvořák se naučil hrát na varhany, na klavír, na violu a na housle a když mu bylo teprve 21 let, tak v orchestru prozatímního divadla hrál na violu a dirigentem mu byl sám Bedřich Smetana. Antonín Dvořák 3 roky žil a pracoval v Americe a tam složil skladbu, která se jmenovala Z nového světa. Tak se říkalo Americe po jejím objevení, kdežto Evropa byla nazývána starým světem. A novosvětská patří k nejlepším dílům tohodle druhu v celé hudební historii. Když američtí kosmonauti v Apollo 11 jako první lidé na světě přistáli na měsíci, tak přistávali za zvuků hudby Dvořákovi novosvětské. Také vlastně objevili nový svět. To pro ně byl vesmír. Antonín Dvořák taky napsal 10 oper, inspiroval se i českými pohádkami. My se díváme na noty k romantické opeře Rusalka o tom, jak se Rusalka zamilovala do prince a šla za Ježibabou a ta ji očarovala a změnila ji v lidskou bytost, ale Rusalka přišla o hlas. Podle pohádky Čert a Káča, kterou napsala Božena Němcová, Antonín Dvořák taky složil stejnou jmenou operu Čert a Káča. Zopakujme si. Antonín Dvořák složil opery Čert a Káča a Rusalka a symfonii Z nového světa. Mikoláš Aleš byl malíř a ilustrátor, a jeho kresby doprovázející národní písně a říkadla jsou krásné dodnes. Je zajímavé, že taky namaloval národní české karty s národními slovanskými motivy. Pro Národní divadlo namaloval 14 obrazů, které mají tvar jako půlměsíc, jako luna, proto se jim říká lunety. Můžeme je vidět na stěnách Národního divadla. Na obraze na stěnách Národního divadla vidíme cestu slovanského hrdiny, který chce získat pro svou vlast svobodu. V Rudohoří získává silný meč. V obraze jezera pozoruje Rusalky a řeka jezera dala název našim jezerským horám. Trutnově zabije draka a město Trutnov má draka i ve svém znaku. Ve dvoře Králové, kde je známá zoologická zahrada, nakreslil Mikuláš Aleš hrdinovi svou vlastní tvář, takže vlastně autoportrét, a dívka, která mu podává věnec, má přesně tvář jeho budoucí ženy. Hrdina projde mnoha městy, až dojde v obraze Žalov k bohyně smrti Moraně a ta mu řekne, že je u konci své cesty. Vojtěch Hinajs byl malíř a autor současné opony v Národním divadle. Na oponě je složitá alegorická scéna o budování divadla po požáru. Alegorická to znamená, že má skryté významy. A Vojtěch Hinajs musel o svoji představu, tak jak tu oponu chtěl namalovat, bojovat s komisí, ale nakonec jí prosadil. Na oponě pracoval ještě s 2 pomocníky. V pravé části opony namaloval dokonce sebe, nebylo to nic neobvyklého. Je tady namalován v době, kdy mu bylo 29 let. Říká se tomu autoportrét. Když se podíváme do knížky, kde je teda pozměněná barevnost, tak vidíme, že je to asi v těchto místech. Opona byla poprvé stažená při prvním uvedení Smetanovy Libuše už v popožáru opraveném divadle 18. listopadu 1883. Lidem se tak líbila, že chtěli, aby byla stahovaná i o přestávkách, aby si ji mohli prohlížet. Mezi diváky v hledišti a jevištěm je železná protipožární, za ní je malovaná Hinajsova opona a za ní je hlavní červená opona. A mezi
jevištěm a zákulisím je ještě jedna černá opona a za ní je opět jedna protipožární, která má i dvířka pro herce, aby mohli utíct. Pro Národní divadlo namaloval Vojtěch Hinajs i cyklus čtyřročních období jaro, léto, podzim, zima. Určitě poznáte, co za roční období je na tomto obrazu. Tyto obrazy vidět nemůžeme, protože jsou v salonku, kam má přístup jenom prezident a kdysi to byl císař. Samozřejmě je to zima a říká se, že modelka, podle které Hinajs maloval, za to zaplatila životem, protože prostydla a zemřela. Zkuste uhodnout, co za roční období Hinajs namaloval na tomto obraze. Už nám zbývá jaro, léto a podzim. Ano, je to podzim a lovce maloval podle tváře svého přítele Myslbeka. Teď se zadívejte na tento obraz, co je to asi za roční období. Podívejte se, jak vypadají větve stromu, co na nich je. Poslední roční období poznáme, už nám zbývá jediné. Takže budeme si pamatovat, že Vojtěch Hinajs namaloval oponu Národního divadla. Eliška Krásnohorská napsala krásné pohádky naší babičky. Eliška Krásnohorská byla spisovatelka. Napsala texty libreta ke čtyřem Smetanovým operám, ale nejcennější bylo, že s velkými obtížemi prosadila i založení prvního dívčího gymnázia a tím umožnila dívkám jít na vysokou školu. Do té doby dívky na vysokou školu nesměly, nemohly, a když už nějaká měla to štěstí být na chlapeckém gymnáziu, musela o přestávkách stát na chodbě a vstupovat do třídy až po zvonění s profesorem, kteří je nesměli ani zkoušet, ani známkovat, takže tam vlastně dívky jenom seděly. A to Eliška Krásnohorská změnila a zažila i prezidenta Masaryka. A tím naše putování skončíme.